co vám dodává energii v předvánočním čase? To jsem nikdy nedostal takovou otázku. Nevím, co mi dodává energie v předvánočním čase, ale jsem nějak hrozně dobře naladěný. Asi ty lidi kolem. Myslím, že to... Aspoň mám takový pocit, že jsou to letos takový klidnější Vánoce, že to není úplně uspěchaný. Že v těch obchodech to není úplně jako shopping porno, ale že to prostě tak jako nějak docela jde. Mě teda dodává energii, dodávají mi moji blízcí, moji přátelé, moje rodina. Myslím si, já jsem hodně kdyby rodině založený a mám rád takový ten okruh svých blízkých přátel, takže to tihleti lidi mi dodávají takovou tu vánoční energii a celkově kdyby pozitivní energii v tomhletom takovém ponurém období. Prýma lidi, kteří jsou slušní a podobně a dobrý texty, který když můžu dělat třeba jako v divadle a teď je náš film. Dneska tady můžeš přespat, ale zítra zase půjdeš, jasný?